Hovno. Nice. To je bruta. Když to potom pustí tričku a přímo zádama na Já jsem se, pojďme utřít sperm. Ještě jeden. Oh shit, si myslím, že to bude nejnižší kork na světě. Točím. Jo, suta po záběru. Nice. Jsi vole gainer, tak to nechoď. Počkej, Peža. Teď byl rovnej, kámo. Jo, no, byl dobrý, akorát tam máš jeho, vole, záda. A jo, on je ta...